Krásná rosta v kroju. Takže vypeďte takovou krutkou hořkavým dětem a potom vedeme dali pokračování našich ovesným. Jdete se po tatu? Jdete se po tatu. Vážení snoubenci, vítám vás, vaše svědky, přátelé a hosty v obřadní síni Jablunkovské radnice. Manželství vzniká svobodným a úplným souhlasným projevem vůle muže a ženy, že spolu vstupují do manželství. Táží se vás tedy, pane Milíka. Za dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomnou nevěstou paní Kateřinou Klímšovou. Ano. Děkuji. Táží se vás, paní nevěsto, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomným ženitem panem Danielem Rajem. Ano. Děkuji.